Dobré ráno. Tak dneska to máme už 15. den. A myslím, že je pravý čas si něco říct o Českém středohoří. My teďka sestupujeme z Milešovky, z té nejvyšší hory, která má 837 metrů nad mořem. A nachází se teda v pohoří s názvem, je to se geomorfologický celek, České středohoří. Německy Mittelsgebirge, nebo Böhmische Mittelsgebirge. A jak už jsem teda předesílal v dnech předchozích, když jsme byli v Lužických horách, tak musím si dávat bacha na tere. Geologicky navazují na Lužické hory a naopak Lužické hory navazují na České středohoří. Na rozdíl od Děčínské vrchoviny, kde to dělení na ty podcelky, na ty jednotlivé části toho pohoří, bylo docela složité, tak tady České středohoří lze rozdělit na dvě části. Severní část, ta u Lužických hor, a kterou už jsme u Kamenického Šenova a České Kamenice navštívili, tak se jmenuje Wernerická. Doufám, to říkám správně, možná to když tak tady napíšu do videa. Myslím, že to je Wernerická. Každopádně je to ta severní část, která je, řekněme, spíše východně od Labe. Nejvyšší vrchol je hora Sedlo, kterou jsme určitě viděli, akorát jsem asi na to neupozornil, která má 726 metrů. Takže taky docela výrazný vrcholek a patřilo k tomu například ten vrchol, ten zámecký vrch u toho, u té České Kamenice. Druhá část, kterou procházíme aktuálně a která je vyšší, tak je Milešovická. Milešovická hornatina konkrétně, nebo Milešovické středohoří, tak se to jmenuje tento podcelek. A Milešovické středohoří je teda ta jižní část, ta více na západě. A nejvyšší vrchol je teda Milešovka, která má 837 metrů. A budeme tady touto části procházet v podstatě až dolů, když se nám to podaří samozřejmě. Patří tam teda i kopce, které nás čekají, jako jsou Hradišťany, známý kopec Raná, Oblík a třeba Milá, která má 510 metrů. Takže to dělení je tady mnohem jednodušší a je to teda krajina, řekněme, sopečných suků, nebo spíš lépe řečeno těles, které nejsou sopky v pravém slova smyslu. A tohle je důležitý. Myslím si, že už jsem to zmiňoval v těch Lužických horách. Milešovka, Lovoš a všechny tyhle ty známé vrcholy nejsou sopky. Ani hříb není sopka. Hříb sem sice nepatří, ale je tady kousek, že jo. Nejsou to sopky, nejsou to žádný, nemá to krátery, nemá to prostě žádný nějaký dutiny, kudy uniká láva nebo podobně. Nikdy to neexplodovalo. Jsou to vlastně odhalená magmatická neboli lavová tělesa. To znamená, že jsou tvořeny čedičem a tady těch materiálů. Na co to znamená? Ty čediče, ta láva utuhlá, tak je velmi odolná. No a když docházelo k odnosům různých materiálů s větráváním, tak tyhle ty tělesa odolná právě zbyla. Takže v podstatě to jsou odhalené lávové žíly, nebo ještě lépe řečeno lakolity, což jsou vlastně magmatická tělesa, které jsou součástí plutonů, což jsou v jistých oblastech základní geologické útvary. Máme třeba krkonošsko-jizerský pluton, kde vystupuje na povrch například Šedičový vrch Bukovec na Jizerce. Máme žulovský pluton v oblasti Jeseníku, kde máme třeba Boží horu nebo Boží vrch, ne, tak se jmenuje Boží hora, myslím. Takže jenom jsem chtěl říct, že to nejsou sopky, což je docela často omílaný mýtus, ale jsou to odhalená magmatická tělesa. Co se týče sopek v České republice, tak největší sopka u nás tak je pohoří Doupovské hory. Tam máte vlastně nejvyšší vrchol Hradiště, který má nějaký 936, něco takového. A je to vlastně jedna velká kaldéra, která už je jako velice rozčleněná. Každopádně celý to pohoří vlastně je sopka. Další sopky u nás, tak v Nízkém Jeseníku velký malý Roudný, Venušina sopka, Uhlířský vrch na Bruntálsku, tak tam jsou patrný i právě lavový proudy. Tady v tomto pohoří tak žádný lavový proudy nejsou patrný. To znamená, že nikdy se tady nevylívala lava, v pravém slova smyslu díky jako sopeční činnosti, ale znovu říkám, jsou to jenom odhalená magmatická tělesa. Co se týče absolutně nejmladší sopky u nás,
Tak to si paradoxně pamatuju, což se divím, protože občas jako tyhle ty věci zapomínám. Ale v oblasti Smrčin, takže v té nejzápadnější části České republiky, tak je sopka, která se jmenuje Železná hůrka. To je takový tělísko, který je hodně nevýrazný. Člověk by vůbec neřekl, že vlastně to je sopka. Každopádně České středohoří nejsou sopky. To je všechno, co jsem chtěl říct. Teďka klesáme dolů z Milešovky na Milešov a zamíříme to směr Kocourov. Po cestě nás ještě čeká jeden vrchol. Na něm je Zřícenina, bude to zase pěkný výstup, takže se těšíme. A uvidíme, kam až dneska se dostaneme. Pár těch vrcholů dneska ještě musíme zdolat. Zámek Milešov. Milešovický kloc. Milešovický rybník. A teď nás čeká vrchol Ostrý. Tam by mělo být nějaké hradiště. A tady Milešovka. Přeplaveme to, jo? Další nádherný suťovisko. Český středohoří fakt umí překvapit. Na každém místě, kde jsme. 300 metrů, výborně. Tak, vrchol Ostrého. Nějaký 553, tuším. Jsme to tudy. Jinak zaměl jsem jít za další selfie tyč, takže když budu dělat teďka záběry takhle selfie, tak to budu držet v ruce, takže nevím, jak to bude úplně vypadat, ale je to nouzové řešení. Tak jelikož jsem z Moravy, tak jsem si poradil, trošku jsem tu selfie tyč spravil a je to takové hodně ne úplně nejlepší řešení, ale drží to, takže ještě chvilku se pokusím takhle natáčet. A selfie tíž teda chvilku jede, tak uvidíme. Je to trošku nahnutý, ale nevadí. No a tady můžete vidět za mnou pěkné pohledy. Tak tady je náš další cíl, Lipská hora. Lipská hora s Davem. Jak můžete vidět, je to docela taky prudký kopec, tak jsem zvědavý, jak ten výstup nám půjde. Každopádně ten vrchol je asi o 150 metrů nižší než Milešovka, takže to nebude tak hrozný. No a potom nás ještě čekají Hradišťany, ty mají 752. Ty ještě možná budou docela zajímavý, ale rozhodně to nebude tak prudký jako třeba Klíč nebo Milešovka. Ale dost mě překvapila ta krajina tady, protože je hodně klidná. Je taková, ne že opuštěná, ale taková hodně jako rurální. Čili vesnická. A tady dokonce mi to malinko připomíná jako Pálavu a Jižní Moravu. Nevím čím, ale má to takové své zase genius loci, jak já rád říkám. Lipská hora hotovo. To byla teda extra náročná. Tamhle vzadu můžeme vidět hřib Košťálov se Zříceninou a tamhle vrcholy, které nás ještě čekají směrem na Louny. Jak se cítíš, Dave? Mazec. Tadyhle je kopec Hradišťany, ten nás ještě dneska čeká, nevím, který z nich to přesně je, ale patrně to nejvyšší, 752. Tamhle už je kopec jako Oblík, kde vidět pěkně.
je potom je ten dvojvrchol. No a tam někde potom je ta Raná a Milá. Milá si myslím, že je ta kupa napravo a Raná nalevo. Takže ještě tam něco je, ale už se to krátí. No a tadyhle je pohled na Krušné hory a tamhle kouřící Litvínov s mostem. Hraje na zemi. A Krušné hory, taková zrovna náhorní plošina, ale pěkná. Jsme ve Lhotě a já musím říct, že ty vesničky tady v tom českém středohoří jsou strašně krásný. Co musím uznat, tak český středohoří jako takový, ten má nádherný lesy. Jakože to jsem fakt jako málo kde viděl. Dost to připomíná východní Krušní hory, ale to jenom kvůli tomu, že jsem tam byl a český středohoří neznám. Každopádně je to fakt jako, jsem z toho takový hodně jako okouzlen tady z tyhle krajiny. Takže doufám, že to bude pokračovat, myslím si, že jo, protože ještě nás čeká mnoho krásných míst a myslím si, že Doloun minimálně to bude moc pěkný. Tady máme vrchol Hradišťany, 752 metrů, což je výška, do které už se na tomhle treku nikdy nepodíváme. Každopádně, jak vidíte, nic moc tady není. Je to takový vrchol, který sice vystoupáte, ale není to nic, žádná velká sladká odměna. Snad jen to, že někde tam, tak tamhle vzadu vylezl děčínský sněžník, kde jsme byli ještě včera. V podstatě, pod ním. A jenom taková zajímavost, tak tady na tomto vrcholu, tak v době bronzové, asi 1000 nebo 1300 let před naším letopočtem, tak zde stávalo nějaké Hradiště nebo něco na tenhle ten způsob. Tohle místo prý mělo nějaký rituální význam, kde se tady upalovali neboštíci, jako je třeba tenhle ten. Tady tenhle ten neboštík. Tak přátelé, tady máme pohled na Krušné hory, kde prší. To je takový typický jev, protože Krušné hory vlastně dělají velké závětří. Tady těm hnědouhelným pánvím, jak je potom Žatecko, právě Louny a tyhle ty oblasti. Takže Krušné hory jsou na srážky bohaté, kdežto tyhle ty nížiny tak jsou spíš jako velmi chudé. Na to potom budou vázané různé ekosystémy, které si ukážeme. No a teďka můžete vidět, že tam prší. Někde vzadu možná, to by měl být třeba jako Klínovec a nejvyšší hory vlastně jako Krušnohoří. Tadyhle uprostřed záběru můžete vidět Milou. Ta nás ještě čeká. Tady je Oblík. No a úplně vzadu je Raná. My teďka jdeme už směrem Lužice. A už se dostáváme do takové nížné oblasti i toho českého středohoří. A za chvilku to pohoří budeme v podstatě přejít. Tam jak prší, tak ona to je v podstatě taková přehánka, možná i bouřka. Ale není úplně bleskově ještě aktivní. Ne nějak moc. Každopádně v té bouřce tam se zvrhají takový kopce, to asi ani na tom videu neuvidíte, ale tam každopádně je Klínovec, takže odsud už můžeme vidět nejvyšší horu tady téhleté krušnohorské oblasti. Přátelé, noc se blíží a my stále nevíme, kde budeme spát. Tadyhle za mnou nějaká vesnice, kterou jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale tam vzadu jsou Měrotice nebo Měrunice nebo něco takového. Tam jsme si dávali ještě nějaké občerstvení, no a teďka nás ještě čeká asi nějakých 6 km do Bělušic, tuším. A tam by mohlo být teoreticky nějaké místo na spaní. Když ne, tak nevím, co budeme dělat. Protože bychom asi museli přejít přes Milou. To je ten kopec, co jsem vám ukazoval. Ale tak my si nějak poradíme. Každopádně pro dnešek si myslím, že to bude stačit. Já se zítra se ozvu, až uvidíme, kam dojdeme. A díky za zhlédnutí. No a budu se těšit zítra už z Loun, což vlastně je náš cíl. Takže cesta se blíží ke konci. A vypadá to, že ke zdárnému konci. České středohoří už tady klesá, co se týče nadmořských výšek. Tady za mnou je Bořeň, hrozně pěkný vrchol, takový zajímavý. Už vlastně nad městem Bílina, to je kousek od mostu. My jsme vlastně teďka aktuálně v okrese Most. No a teďka se musíme dostat do okresu Louny. Tak jo, mějte se hezky.
A nazdar.